Po strašně dlouhé době jsme se konečně dočkali dalšího filmového Deadpoola, a to s filmem Deadpool a Wolverine. Nebudu přehánět, když řeknu, že ten film je vážně naprosto super, a pokud jste ho neviděli, tak to okamžitě běžte napravit. Ale jak je na tom vlastně herní Deadpool? Tak na to přesně se podíváme v tomhle videu, kde si ukážeme dneska už zrušenou Deadpool hru. Psal se rok 2013 a Activisionu docházela licence na herní stvárnění Marvel značek. Ale to jim nebránilo vydat právě hru Deadpool, kterou si díky tomu dneska už nikde nekoupíte, stejně jako staré hry se Spider-Manem, protože Activision neobnovil licenci. A jediná možnost, jak si hru dneska zahrát, je ji buď to upirátit, a nebo že se vám nějakou náhodou prostě objevila v knihovně. A druhá varianta je přesně můj příklad. Ani nevím, že jsem si tu hru kupoval, ale prostě ji nějak mám. Každopádně, je vlastně hra dobrá? Nebo ještě lépe, je tak skvělá jako nejnovější film? Rád bych vám řekl, že jo, naprosto totálně 100% určitě. A že to je ta nejsrandovnější superhrdinská hra s naprosto perfektní hratelností, neuvěřitelným příběhem a naprosto ultrarealistickou grafikou a tak dále a tak dále. Ale bohužel tohle není ten případ. Ano, Deadpool je neuvěřitelně vtipný, stejně jako ve filmech. Jestli ve filmu promluvá k divákům, komentuje dění v reálném světě, tak to u hry platí 10x tolik, akorát s tím rozdílem, že on tu hru v podstatě celou řídí. Jednu z prvních věcí, co Deadpool ve hře udělá, je to, že nechá vybouchnout kanceláře High Moon Studios, což jsou mimochodem vývojáři téhleté hry. Jenom kvůli tomu, že mu původně nechtěli udělat jeho hru. Po tomhle výbušném přesvědčování nakonec Deadpoolovi přijde od vývojářů scénář, který, jak ale asi sami tušíte, kompletně celý přepíše a rozhodne se si hru udělat podle sebe. Shit, as I suspected, words everywhere. Lame. We should read some of them. Fine. Scene one. Dark and stormy night. Deadpool is contracted to kill media mogul Chance White, who is blah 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 diddy blah blah. Don't need that. Edit that. Ah, crayons. Very classy. Why are we trying to kill what's-his-face? Who cares? I'm making art here. Behold! Not sure the player understands our thinking yet. Hey, player, just go with it. We're about to change your fucking life. A tak jediné, co se z příběhu dozvíte, je to, že musíte zabít mistra Sinistra. A jakmile se vám jedna z cameo postav snaží jenom vyzradit trošku příběhu a co máte dělat a nějaký hlubší pozadí, Deadpool udělá všechno proto, aby dotyčnou osobu nemusel poslouchat. Entirely depends on... Which all hinges on you, Wade. Now here's the critical part. It's so boring. Damn it, Wade! A tím pádem se vy jako hráč naprosto vůbec stejně nic nedozvíte. Co ale doufám, že budete poslouchat a zároveň i sledovat i moje další video. Takže pokud se vám tohle video líbí, můžete dát tlačítko odběr, abyste o další podobné už nepřišli. Takže, příběh je teda hodně zjednodušený, ale co teda ta hratelnost? Jedná se teda o hru s úplně basic příběhem, ale superovou hratelností? No jo i ne. Jedná se o to, že Deadpool tu má ohromný arzenál. Pamatujete si, jak Deadpool nechal batoh se zbraněma v taxíku v prvním filmu? Tak hra vám ukazuje, jak by to dopadlo, kdyby si ho nezapomněl. Máte tu na výběr ze 3 zbraní na blízko a ze 4 zbraní na dálku, mezi kterými můžete během souboje libovolně přepínat a je jen na vás, jak budete hrát. Samotné souboje jsou jen o tom, že neustále klikáte všechny tlačítka na ovladači nebo klávesnici a tak nějak prostě házíte nějaký komba. To vás za chvilku přestane bavit a tak začnete po všech zase střílet. A pak všechny zase sesekáte a takhle dále a tak dále pořád a pořád dokola. Takže souboje tu nemají v podstatě žádnou velkou hloubku, ale i tak umí být neskutečně zábavný. Ale tak nějak platí pro celou tuhletu hru. Kdyby to nebyla Deadpool hra, tak je to sotva 6 z 10. Ale díky tomu, že je ve hře Deadpool a s těma hláškama, komentářema a podobně doprovází celou hru, tak tu hru zdvihá na úplně jinou úroveň. A díky tomu je Deadpool hra zábavná, ne nějak objektivně dobrá nebo perfektně technicky zpracovaná, ale prostě zábavná. A to je přece to hlavní, o co nám ve hrách jde, nebo ne? Jde o to, aby byly hlavně zábavný. Nemusí ta hra být nějak technicky úžasně zpracovaná, mít nejlepší grafiku na světě, ale když je zábavná,
tak to je přece to, co je to hlavní. Každopádně, pokud máte hru někde na Steamu nebo v nějakém jiném storu nebo v nějaký jiný knihovně, 100% doporučuji si hru zahrát. Protože herní Deadpool umí být chvilkama i vtipnější než ten hranej a jo, fakt to jde. Je sice pravda, že těch chvilek opravdu není moc ve hře, ale pár se najde. Každopádně mě by hrozně zajímalo, jestli jste hru hráli a jak se vám líbila, nebo jestli byste ji potažmo po tom, co jste ji viděli, chtěli si zahrát. A ještě by mě hrozně taky zajímalo, jak se vám líbil třetí díl. Za mě je to naprosto super, úplně jako perfektně udělaný film, jen to potřebuji vidět ještě víckrát, abych se na to udělal trošku podrobnější názor. Každopádně tohle všechno bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuji za sledování, jste naprosto boží, mějte se krásně a zatím čus. His extrasensory perception, genius-level intellect, the ability to stick to any surface. Know what else sticks to any surface? A load of goo? Ooh, Spider-Man. But does Spider-Man have a sweet-ass supercharged healing factor? No. But me? Some jackass gets lucky and tags me with a stray bullet? Whatever. Freaky cellular regeneration for the win, bitches! And another big difference is, we kill the shit out of people. Damn right. We need a good titty movie. Yes, we do. Yes, we do! Why are we watching TV with our full costume on? Because I get the feeling someone is watching us. Quality time watching TV with me, myself, and myself. Yeah, thanks for spending time with us. You know, time apart could really help this relationship. Just saying. Isn't this the best chair? It conforms to our ass quite nicely. It's well used, just like us. Ah, I think the batteries in this remote are dead. Then get up and get more. Ah, but that's hard.